parádní zákrok si předvedl zubřím v záběru. Věděl jsi, že to takhle bude střílet, nebo? Popravdě už jsem nevěděl, co udělat. Bylo to první věc, co mi jako napadla, když jsem viděl tu střelu. Naštěstí se nejde, že to vyšlo, ale předtím tam bylo x podobných situací, které jsem nechytil, takže aspoň, že ta poslední nebo vyšlo. Byla ta radost veliká, že jste zvládli po Brněji zubří, že jste po rozpačitém začátku dokázali, že... Určitě věděli jsme, že zápas s Brnem a se zubřím budou vorovat extra těžký. Na rovinu mohli jsme ztratit body při obou zápasech, s Brnem jsme to zvládli úplně v pohodě naštěstí. Zubří to bylo už mnohem těžší, kde se nám to vlastně tolik nedařilo. Těžký zápas na venkovní palubovce, tam byli jsou hráni divákama a je to hrozně znát, takže ale pořád naštěstí hra o ten gól strašně důležité. Teď v neděli vás čekají Maloměřice, což je relativně snažší soupeř. Mělo by to tak být, jo, Maloměřice, ale doufám, že si poradíme mnohem s nás. Samozřejmě minulý toho před 14 rama, když jsme hráli se Strakovnicema, tak to pro nás byl těžký zápas, vlastně do 40. minuty, než jsme jim odskočili. Tak doufám, že to bude z naší strany mnohem lepší a že si ten následek vytvoříme třeba dřív, aby se mohli častěji dřív prostřídat a dát tak prostor těm mladším hráčům. Bylo to třeba s nižší koncentrací, nebo čím si myslíš, co teď musí být jinak? Za mě jest takový, co hráli životní zápas, tam je s pivotem, tam jim prošlo všechno. Do toho my jsme dělali strašně technický chyb, takže se všechno nějak skloubilo a nebyl to hezký zápas od nás na vůbec.